večer, děkuji, učivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, učivě. No, je jaro, i když ta teplota neodpovídá, ale to se dostaví, bude léto a už budou dovolený. Jsem si říkal, že vám dám dneska zdarma radu. My jsme byli vždycky populárně naučnej pořad, tak tu tradici chci udržet. Já jsem koukal na takový pořad v Německu, kde na dovolený byla německá rodina, otec se ženou a s dcerou. A když se potápěli a šnorchlovali, tak se objevil žralok, prej dlouhoploutví. Představuju si, že ten je ještě daleko horší než ten krátkoploutví. A samozřejmě začal kolem nich kroužit, ale ten otec, protože to byl Němec, tak byl připravený, Ordnung muss sein. A nastudoval si, jak se chovat, kdyby se objevil žralok. A tak prej udělal to, co se dočet v té příručce, že ho odstrčil. A on odplul. A já jsem si to pročítal s neuvěřením, proč nám to dávno neřekli, se tady všichni bojíme žraloků. Přitom stačí říct, uhni, co děláš tady. A oni to ty odborníci vysvětlujou, tak jsem vám to chtěl říct, že to je opravdu velmi správný. On je to vlastně spíš takový pokyn v té vodě, jo, protože není dobrý se ho úplně dotknout, může být lechtivý a ožene se, ale dát mu najevo tady ne, protože on prý to pochopí, že nejste k žrádlu, když mu řeknete takhle rukou. A pak je důležitá věc, na to myslete taky, zachovat tu svislou polohu v té vodě. Bejt narovno, neplavat, protože pokud plavete, tak jste prý pro něj plovoucí klobása. Tak na to myslete, jo? Tak. Je tady pan Odvárka? Je. V plný síle. Tak prosím vás, v Liberci se vylíhl malý kondor, v Olomouci ho krmí pomocí finty s maňáskem. No dělaj, že to je kondořice, no. Ale tak jestli to je efektivní, jakože asi jo, tak zaplať pánbu za to. Američan omylem podal dvě sázenky se stejnými čísly. Na každou vyhrál $1 000 000. To je chyba k nezaplacení. A Britům docházejí námořníci, tak rekrutují i neplavce. No, s těma vyhrajete. Tak, to by bylo všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega, herec Jan Cina. Já bych si, Honzo, s vámi nejdřív udělal módní okénko, protože mně přijde škoda to neudělat, když jste přišel tak extravagantně oblečený. Extravagantně. Až mě to zarazilo. No já jsem si hned uvědomil, co všechno jsem prošvih letos. Jako... Tak lakovky chápu. To bylo vždycky. To bylo vždycky, to je standard. A tyhle ty lehký zvonáče... Já mám jedno, jenom se nelesknou, no, ale mám je. Zvonáče, to je moje mládí. Ale to jste zažil. To jsem zažil. To je to už zase jede, jo. Je to zpátky. Ale vy tam máte něco na tom. Mám tam takový vzkazy. Drobný. Aha, vzkazy. No, já měl vzkazíky. Takhle kožený kalhoty, který jsem si na zadku roztrhl, když mě bylo asi 12. A maminka mě tam nalepila Mickey Mouse na tu díru, abych to no. mohl nosit. A nebylo to dobrý mezi dětma. Ne? Říkali, že mám myš na prdeli, no tak... No, ale tak ale Mickey tohle Mouse, je něco jiného, samozřejmě. Ale Mickey Mouse musel být hrozně jako populární. Co, tady v té době ho nikdo neznal. No, jo, no, takhle. Době, tak to byl komunismus, to byla běžná myš. No právě jsem myslel, že jste měl ze západu myšku prostě, tak jo, to bylo zajímavé. Na to byl hrdej, ale oni to neznali. No ale dobře, takže tyhle ty ozdobičky to... Ano, ozdobičky, tlačí, ozdobičky asi, no. Takhle, to už je ale jako letošní jaro 2024. Jaro léto. Víte co, já vám řeknu, tohle je hodně, nebo hodně starý, je to starý několik let. A je to, to můžu říct, Honza Černý, mladý designer český, který teď navrhoval olympijskou kolekci vlastně no. pro sportovce. A tenhle model na sobě měl 7x3 zpěvák. Nevím, jestli ho někdo znáte, já ho miluju, jsem jeho velký fanoušek. Já jsem se ztratil už v té větě. Dobře. Prostě. Já jsem vám chtěl říct, že je 21, abych vám dobrý. Ukázal, že jsem v dobrý kondici. Dobře. Že děláte možná se mnou kognitivní test. Jestli jsem už v brindě. Jestli už jsem v brindě, jako... Potřebuji tak já. Se chtěl říct 21. Ale to je zpěvák 7x3. Ano, 7x3. Tak Štěpán Hebík.
Štěpán Hebík. Z Českých Budějovic. A on zpívá s kapelou 7x3? To je jeho pseudonym. On se jmenuje 7x3. Ano, 7x3. Takhle, taky novinka, no, já to nemám, proto jsem vás taky rád tady vidím, že se to všechno... Že se to rozvíte. Čili dneska můžete mít jméno 4x8, 5x5? Jako cokoliv, já 3x3 myslím, že... je 9, hádej. Přesně. A tam to končí ten tam to končí, tam to končí. Dobrý den, 3x3, hádej. Ano, ano. Tak ty kalhoty byly ušitý pro něj na nějaký koncert. Aha. A on je potom vrátil a já jsem je u toho návrháře Honzy Černýho objevil a řekl jsem si, já si je pořídím, protože to je hezký, že má ty kalhoty po svým idolovi vlastně. Protože já toho Štěpána fakt mám rád. Hmm. Mám rád jeho hudbu. Takže takhle jako recykluju. A ceny by mě nebyly po mým idolovi třeba. Já mám rád třeba Jagger a ty jeho kalhoty by asi má kovýhle nohy, hele. No dá tak... se, dá se. Dá se všechno upravit. Já no dá, jo, jsem že si tam dá taky... metr látky a je to dobrý. Já třeba jsem si nechal ubrat tady nějaký, ne metr látky, ale něco trošku jsem si nechal ubrat. No tak já jenom, že tak mě oblíká ozeta a ty říkají, že to je čím dál víc látky, co na mě potřebujou, ale to se nedá nic dělat, to je jejich riziko. To je jejich riziko, ale sluší vám to. Je jo, to, tak to je, ozeta je dobrá. Ale já mám dárek pro vás. To jste hodnej. Já jsem vám podle mě nikdy nic nepřinesl. No to já jsem si právě říkal, tak snad dneska, no. Já jsem přemýšlel, protože já... To stačí, když řeknete takhle, jsem přemýšlel. Děkuju. No a výsledkem toho je toto. Tak to já vám moc krát děkuju. Opravdu a nemáte sám začít. Víte, že zdvořilostí je to odevřít. Ano, já se na to těším samozřejmě. Se na to těším. Tak je to stylový provázek jako za starých časů. Pokud ten je? Ten jsem bohužel koupil, nezrecykloval jsem ho. Nezrecykloval. Prostě nově koupenej. Ale vy ho můžete zrecyklovat. Já třeba takhle dělám obaly, že dávám lidem, že něco dostanu v nějakém obalu a zase to někomu dalšímu dám v tom obalu. No, že to vlastně recyklujete že se toho zbavíte a ten někdo to pak hodí z okna do louky, ale to už... A to už je jeho věc, přesně, já udělám to nejlepší, co nějak tady je to ale ohromně zabalený všechno. Je to, aby se to nerozbilo. Je to já jsem pochopil, že to bude asi křehčí. Teď tohle zvukařsky není asi úplně... To nebude, to tady nejde. Ale já teda musím říct, já mám třeba rád takový ty guilty pleasure, nebo jak se říká, tak já mám rád právě zvuk papíru, takhle zmačkanýho papíru, nebo když byl sešit, psali jste do sešitu a propíše se propiskou, tak on tak začne křupat ten papír. To je kámen. Ano. Jak se jim říká, opál? Je to achát. Achát. Já když jsem byl malej, tak jsem myslel, to je akát. Než nevysvětlili, že akát je křový a tohle je achát. A tenhle achát je tady pod ty vaše skleničky. Jo, to, takhle. Co tu pijete. A my tady děláme tenhle zvuk, to o to přijde. No to je krásný. Lepší zvuk ještě. Můžete se napít. Děkuju, ale hlavně jde o to, že ten achát, on samozřejmě síla kamenů, nevím, jak se v tom, kdo vyznáte, jak vy třeba, ale v kamenech? Jste věděl, že to je kámen, to je dobrý. Protože... Na kameny to použití bylo jako házečka akorát, nebo ano, takový, ano. A občas stavba. Ale rozumím. Nejsem v tom znalec vůbec, ale vím, že je opal, ametyst, achát. Výborně. No, ale to znám jenom takhle, nepřijdu s nima tak moc dost. Tak tady máte achát, který zároveň jakoby, jeho funkce by měla být taková, že tu vodu, to, co je v té skleničce, to, co tam nalijete, tak vám to tak jako pročistí, nebo má nějakou energii, že jo, to je prostě hmota utavená hluboko někde. Ano, ale podívejte, pro mě je to takzvaně cínův achát. Dobře. Tím už je vzácnej. Ano. Jo? Jestli mě pročistí, uvidíme. Já znám pár lidí, co se celý život čistějí. Teď všichni zrovna leží s infekcema, ale jo. Jinak se pořád čistějí a vždycky, když něco dávají do pusy, tak říkají, to je detoxikant. Ano. A antioxidant. Mm-hmm. A tyhle výrazy. No ale počkejte, my jsme to nedokončili ještě, Honzo. To sako. Jo, to třepení. To třepení. To je to jako jste to... si všim, to no, mě to těší. No, já to neviděl dlouho. Teda viděl jsem to, když jsem chodil na zkoušky saka. Ano. Když mě ho šili, ano. Tak vždycky v polovině jsme měli tuhle fázi. Třepení. A říkali, ještě musíte přijít. Já jsem říkal, to vidím. No. A to teď je to hitovka. Vidíte, já jsem si to pořídil, ale ano, různé švadleny a jako třeba oblíkačky v divadle na to reagují. Občas tak, že říkají, no to si ostříhej, to prostě, co to je. Ale já jsem tohle koupil jako v Itálii, v Boloni, za celkem velký prachy. To třepení vlastně, jakoby... To je na přirážku. Je prostě systém, je to nějaká přidaná hodnota. No tady byste řekl, abych vám natřepil kdy jaký sako, ale...
Ne, ale chápu to, tak to je stejný jako ty díry na džínách byly móda, tak jo, teď je vlastně nedodělávky jsou občas móda. A nevím, no tak je zajímavý, že to vždycky je nedodělávka, že třeba není móda rozepnutý poklopce nebo něco takového, to se za módu nepovažuje nikdy. Tak je to nedodělávka, že jo? No. Ale počkejte, my jsme to ještě nedoprobrali, bude na vás je toho dneska hodně. Dobře. A to ještě se pak dostaneme k obličeji a buchvíkám. Ale teďko ty šperky, šperky. Jsme si prošli. To je? Takže to máme tři prsteny. Ano. Zhruba. Zhruba tři. Zhruba tři. Ano. Aby se o sebe, aby se to vyjádřil ještě třeba jinak v souhrnu bruto. Jsou to dvě ruce na třech. Jo. Ne, počkat, takhle. Tři prsteny na dvou rukách. 7x3 říkejme. Ano, ano, zdravíme. Kalhoty jsou po 7x3, teď už chápu, že buchví, jak on se jmenuje, ale to je jedno. A teďko máme tady ty tři prsteny. Kouzelné. A mají nějakou historii? Mají historii. Jo. Takhle, já jsem si všiml, že všechno tohle máte z Česka, tohle z Boloni. No. Prstínky máme odkud, prosím? No počkejte, tak tenhle ten, to je taková vlna, nevím, jak, kdo to vidíte. No, oni si to doma můžou přiblížit. Přiblížit, tady je to taková vlna, já tomu jsem to nazval barokní vlnou. Tak to jsem koupil na Kampě v Praze od Španěla s takovým malým obchůdkem, prostě takhle rozložil prsteny, šperky. Takový. A který cestoval po Evropě, teď loni v létě, a v každý zemi byl týden a zrovna jsem ho chytil, náhodou jsem ho potkal, takže je to španělský prsten. Tyhle jsou český. No tak je to od Španěla, on to třeba koupil. No. A tenhle ten je z bazaru, ten vlastně nevím, kdo nosil, ale je z českého bazaru. No tam je vidět, že už pár let je na světě. No. Jo, jo, a to já teď... A to bude po nějakým dobrým člověku určitě. Já si myslím, že jo. On bude taky čistit. Stříbro čistí. Stříbro čistí. Vy to víte. No, no. Samozřejmě. Stříbro čistí, zlato posiluje. Zlato posiluje, rohlík prasí. Ale někdy taky čistí. Někdy taky je to dieta. No tak počkejte. No a teď máme ještě ten náramek. Dva. Náramky dva. Dva. Tak takhle to probereme. Dobře. Tenhle ten... No tak když to máte na sobě, přece jste sem nešel jenom jako, že budeme dělat, že to nemáte. Nemáte to... pravdu, já, no, ale vlastně úplně upřímně, už tohle jsou věci, které nějak jsou ke mně, jako třeba ty šperky vlastně jsou fakt nějaká denní skoro součást. No já to chápu, ale proto mě to jo. Taky zajímá. Tam je na tom jednom je napsáno něco. Tam je napsáno, přečtěte to, co tam je takhle napsané. Gypsy nebo gypsy. Co? Gypsy, ano, ne? Gypsy. Tak já vidím, jak ostříš. Jste skvělej, máte jo, diamanty. Oči mám diamanty, dobrý, no, oči dobrý, no. No, no. Tak to je ze San Francisca. Ze San Francisca a gypsy prostě, protože jsem half of half gypsy. A stříbrný je z Boloni, ze stejného obchodu jako tohle sako. A to je takový peříčkovej, protože zase já prostě mám rád jako... Ne, ale vidíte, tak jsme peří, se pustili jenom do takových drobností, co máte na sobě a prolítli jsme světem. No, je to tak? Přišel světák. Ano. Já si představuji, kdybych to měl, já tohle z Berouna, tohle jsem koupil v Chomutově. A tohle ale tam ještě... jsou taky poklady, to já ty český ne, věci ale mám, jenom mám ne, no tak to tak mimo děk. No a to ještě máme tady ty přívěšky. Že? Přívěšky, tak jedeme dál. Takže tady důležitá věc... Jezulátko, pražský jezulátko. To čistí vnitřně. Čistí vnitřně a je to zlatý. Je, jako což, pravý zlato? Pravý zlato. Kolik karátů tam máme? Nevím. Nevím. Nevím, ne? Tam bude značička. Jo, ale malinká nějaká, nevím. No to stojí za to si vzít lupu a mrknout dobře. Se, že jo. Tak zlato pak tady je panenka Maria, ta je ze Sevilly. Ze Sevilly, se mi líbí, že to říkáte španělsky, Sevilla. Sevilla, to mě naučila Rosalie Havelková, která ano. Tady nedávno byla a která je taková moje učitelka španělštiny. A dvě jsou, jo, no. Vy já, tak všechno já víte. Mám ségru v Kolumbii, víte. Je, teď já to vím, teď bueno, jsme se días, potkali. Si, no. Si zdravíme. Zdravíme. No. A pak je tady stříbrná mušle z Portugalska. Ty bláho, český jste jenom vy. Ne, pak tady, mám tady, já jsem si nevyměnil náušnici, já jsem jak chtěl co? Vyměnit náušnici. Ale za českou máte, náušnici. A tohle, ta, vy máte, ale prosím vás, to jsem ne. Se chtěl zeptat, vy máte jenom na jednom uchu. Ano. To se si všim, že je koncept. Já teď ve světě, právě na jihu Evropy hodně, jsem viděl, že třeba Španělé, Italové, muži nosí hodně v obě uši. Opravdu? A nosí stříbrný, podle mě, šperky. Ty bláho, já nemám jako, píchlý jsou, uši. No, jako hodně cool tím. Je to hodně cool, myslím, že teď jo. Že uvažuju taky, že si nechám píchnout ještě. Bude bolet, ale.
Taky. Ale stojí to za to, člověk vypadá úplně jinak. Úplně, a vy byste... No, jako, on říká, ale oni pustili nějaký mrože, nebo co? To je nějaký rok, nebo co? Ne, ale že bych měl tady dvě bank, takový. No. A teď nosí hodně lidi přece i v nose. To si nedám, tak, já to ne? To je daleko od těla u mě. Jo, jo, jo. To ne. S nosem já už nic dělat nebudu, ten je parádní. Jo, ale... je to šperk. To je šperk. No, všechno cítím. Ne, to ne. Když máte takový orgán, tak na ně nesmíte sahat. Ale to si neumíte představit. Ale ty náušnice, tam se bojím, aby mě to netrhalo ouška potom. Když bude těžká. Tak to... A lehkou nechci, to je jako klimbadlo. Já to chápu. Jako, že jsem nějaká Dorota, já chci těžký. Honza, přesně, jako já můžu jenom doporučit, já to měním, já taky různě sbírám nějaký, různě s nějakýma příběžkama. Ale vy máte na klipsnu, ne? Ne, to je normálně otvírací, zavírací. No, jako, ale Jirka, já bych chtěl píchnout. No, já to mám píchlý. Máte píchlý ucho, jo? I tohle ucho máte píchlý? Nemám. Jo, vy máte píchlý jenom jedno. No. A vy jste takový polovičatý v některých věcích. No, ano, tak jsem half gypsy, tak prostě to dodržuju. To vás bude provázet, já to tak... že jste takový half cina. Trochu toho. Trochu toho. A já se si všim, vy rád zkoušíte hodně věcí, jo, a pak zase jdete zkoušet další. No. Ale tak to je pro vás typicky, tak zatím je to dobrý, ne? Já jsem to vnímal vždycky trochu jako nevýhodu možná, že právě od všeho tak jako zkouším něco tak jako, ale trošku to převracím a vlastně to vnímám teď jako nějakou výhodu, že ono jedno ovlivňuje druhý, jako teď mluvím třeba o herectví, nějakým pohybu, zpěvu, že vlastně ta kombinace je jako zajímavá, nebo i těch žánrů různých, že děláte něco alternativního. Ono se mu takhle dobře klábosí, protože on výborně hraje i zpívá. Ale chlapeček. Tak vy taky skvěle zpíváte, jo, a tančíte. Taky skvěle, no, tyhle ty útěšný, to si tady nebudeme na to hrát. Ale druhá pravda je, že za to nemůžete, tím se vždycky utěšuju, si říkám, za to nemůže. Ne. Ale vy hrajete Malýho prince, Velkýho prince, Samý prince, kdy budete hrát lidi, hele. To je Samý princátka? Taky přemýšlím, no, jako asi... Tak snad tak to někdy hrajete přijde, no. V těch filmech normálně. Hraju lidi. To víte, v Británii tam naopak by vám dali třeba roli hospodskýho nebo něco takový. V Česku to tady zatím. Ale jako třeba na to dojde. Je pravda, že vlastně, ale co se filmových věcí týče, tak tam často jsem hrál nějaký záporný postavy. Nebo záporný, právě ne ty prince, což je vlastně zajímavý, je to nějaký protiklad, ale myslím, že je právě zajímavý takhle uvažovat, neobsazovat ty lidi jako na první dobrou. No tak když se to povede, že tak to je to zážitek pro herce i pro diváka. Jo, to je pravda. Ale takový ty role, kde je zvykem, že to je Římbaba nebo takový fyzik, tak to by vám měli, no na to třeba dojde. Římbaba. A vy máte takovou tužbu nějakou? Jako vůbec Římbaba slovo mně přijde skvělý a třeba zahrát si v pohádce Římbabu by se mi líbilo. Já totiž takhle, moc nevím, Římbabu, co je Římbaba. Hraje Jancina, zní divně. To, že si člověk neřekne, tak jak to je Římbaba. To je Řím maximálně, ale... Řím? Ale ne, ale jestli vy máte takovou touhu podvědomě, protože ono se často říká, že herci touží pro tom protipólu. Já to teda neměl nikdy, že bych chtěl hrát i... Jaký vlastně? Jako prince jste hrál? Ne, já teď přemýšlím, co je... No dobře, je to byl Demen, že jo? Ale... jsem vlastně, v jednom jsem mám primát, byl první, kdo hrál postiženýho prince. Ale všichni se tomu smáli jako tyhle tady. Byl to jako nemocný pitomec, chudá. No, ale všichni se tomu ohromně nasmáli, dneska už by to nešlo, protože to je proti všem pravidlům. No, ale ne, že někdy herci touží o něčem, co i mentálně, fyziognomicky takový, to nemáte. No, jako pro mě teď bylo zajímavý vlastně taková zkušenost poslední, že jsem ve filmu hrál teď jako tatínka poprvý vlastně, jakoby právě dospělou roli, že furt jsem hrál ty syny, kluky, nějaký prince, něco, tak jsem hrál mladýho tatínka a to bylo teda jako vlastně příjemný, nový a nějak to snad jo, jako to je zafungovalo. Dobrý období. Pak začnou chodit role dědů, to je horší už. Ne? No já se bojím, jestli u mě to nebude přesně, že jako nějak působím možná mladší, než jako reálně to jsem. To se bojíte? No ne, že ale tam nebude ta střední fáze a že možná budu takhle furt mladý a pak budu rovnou starý, že budu rovnou dědeček. Že no tam to nevadí, nebude... ale...
Jo? No tak bej furt mladý. No tak podívejte, dětkovi neutečete, jo? No, snad. A když mu utečete, tak leda tragicky v podstatě. Jo. Takže že budete pořád mladý, mladý, mladý a pak starý je furt lepší než my. Mladý, už mý mladý, ještě starší. No, ale aby se nepřepálila ta fáze toho mladýho, aby to nebylo pak už trapný, jo? Nebo že vlastně furt hrajete mladýho, máte kudrny něco, ale vlastně už jako... Jo, jakože tak mrckujete, že starý třeba, dělá, no, že je mladý. No, no, myslíte? Něco takového. No, to vám nehrozí. To... Důležitý je, jak vypadáte, myslím, jak působíte. A když působíte mladě, no tak, tak působíte i na diváka. Dobře. No, to uvidíte sám. No tak to poznáte. Když budete teda mladý a budou mít divný výraz, tak asi, to není ono. Asi no. To je pravda. Když řeknete takový, už půjdu na Gimpl a oni udělají, jako to divadlo tak zaševelí, tak můžete jít říct, hele, už to příště hrát nebudu. Jo, jo, jo. No a to tak je, to je úděl těch rolí, jo, že tak, vy nastudujete a pak se to hraje třeba 10 let. Mm. No a vy mezi tím se dost fyziognomicky proměníte, ale to váš jo. případ není. Vy budete asi mladý dlouho. Jako doufejme, že budu mladý, zdravý, ale třeba u toho Malého prince, u toho představení, co hrajeme, tak tam je to vlastně dobrý, protože to máme pojatý tak, že je to velký princ, který se vrací zpátky na planetu a hledá, co Exiperio, hledá sám sebe, jak to pojmete, filozofický, hluboký, ale vlastně je to věc, kterou si umím představit, že budu hrát třeba ještě za 10 let. Nevím, jak... Jo, vy jste línej se učit další role, jo. No já jsem tak rád, že jsem se to naučil, že jako... Byste nerad to teď nechal. No. Ne, ale mám teď si uvědomu, že vlastně bych rád hrál možná jako s lidma. Já teď mám dvě věci, kde vlastně jsem skoro sám na jevišti no. celou dobu. No, to je. A to je v něčem skvělý, v něčem je to náročný, ale teď mám období, kdy je mi trochu smutno. Jakože no, já bych chtěl v té šatně tam být s těma lidma a pak na jevišti takhle. No já vám to řeknu, já to zašel, já jsem to zkusil, to jdete sám do divadla, tam jste sám, a pak jdete sám domů a říkáte si, já to sám skončím. Teď. Ano. Jo. Jako není to vlastně úplně divadlo. No nebo máte diváky, že jo, to je partner. No divadlo, to je divadlo v tom je skvělý, že tam nikdy nejste sám, ano. Když přijdou lidi. Když jste na jevišti, no. Ano. Pokud přijdou lidi, zažil jsem, že nás bylo víc než těch. Já jsem to taky zažil, no, ale bylo to skvělý. To bylo v hlavě, koncert s kapelou a my jsme se představili všichni jménama s těma lidma. S těma lidma. Že jsme věděli, jak se jmenujou. A byl to jeden z nejlepších fakt koncertů, ale no. Já jsem tohle zažil s Shakespearem, kdy jsme vyšli 12 herců v historických kostýmech. Ano. Tam se dělo 7 civilistů. A já dostal záchvat smíchu, vylítla mě nudle na ten kostým. A... Upozorňuji ty děti, ať odtáhnou rodiče, protože řeknu vulgární větu, kterou mě řekl kolega, když mě vlítá ta nudle z nosu. Na to, že to byl Shakespeare v Langpersu, tak řekl, hraj čuráku. No, ale... Ono to, že se smějete, když nepřijdou lidi, to je proto, že už blouzníte. Asi jo. Jako divadle, když nepřijdou lidi, tak je povšem. Čili člověk blouzní. Ale je dobrý to zažít. Pak už si celý život váží, když přijdou. To. A máte pravdu, že s lidma člověk nikdy není sám, ale v šatně, pse, po. Je to což takový. Je nejhorší, tenhle ten jako... V tom doku jako kůň, že jste a jste tam jako sám vlastně a vy se sám musíte nějak nabudit a říct si, že teda vylezete před ty lidi vlastně vůbec, i když zrovna máte den blbec nebo něco takového. Prosím vás, rád bych tady řekl veřejně pochvalu Honzovi a Berenice Kohoutový, který nám, když máme dvě představení, tak mezi těma představeníma nám dělají občerstvení. Ale to občerstvení je na úrovni toho módního oblečení. To jsou vybraný delikatesy, který my některý starší ani neznáme, Klepl nezná nic. Ten... Ale chutná mu to. Chutná mu, má to rád. Posledně se ptal, co je to kebab, že jo? Tak jsme mu řekli, že on je kebab a tím to skončil. Ale to nám chystaj a je to něco, co dělá, dvě představení, to je nakládačka, tak to nám dělá ty dvě představení moc hezký a jsme jim za to nesmírně vděční a je to takový nový prvek českého divadla, který bych byl rád, aby se zachoval, proto tady o tom krátce pohovořím a jsem rád, že víte, že Honza Cina je jeden z těch zakladatelů téhle nádherný tradice. Tak a řekl. Ne, ona totiž ta radost je samozřejmě jako společná, sdílená, že vy jste v tom divadle, který je prostě, přiznejme si, černá díra a jste tam třeba o víkendu, kdy venku je hezky a vy tam trávíte celý den a rozdáváte radost. Ale my se snažíme si to zpříjemnit tím, protože vlastně
fakt jako myslím, že zrovna představňu Kremlíme šíleně smutná princezna, tak tam je nám všem spolu nějak hezky a prostě si to chceme udělat hezky, ne, takže to je ten důvod, proč... Ale musí tam být ten iniciátor s tím nápadem. Druhá věc je, je to trošku jako s těma šatama, oni vědí s Berenikou, kde to koupit a tak. Já znám jenom pekárnu a takový základní obchody. A to my máme delikatesy, síry a masa, a ovoce. A to je vlastně taková naučná svačina, nebo takový catering naučný, co to je a co to je. Aha. Ne, to možná, ale to je vlastně, a vy vůbec rád cestujete, že jo? Jo, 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 to mám rád. Mám ale fakt rád i čím dál tím víc Čechy a pořídil jsem si takovou chalupu, kde vlastně, teď se mi stalo několikrát, když jsem byl na začátku roku u oceánu na různých místech, měsíc a půl vlastně v kuse mimo republiku, tak jsem ale hodně často myslel na tu svoji chalupu a na to místo v těch Čechách vlastně, jakože se těším, až tam budu. A v té části dělá? Čech to je? Je to pomezí, co to je, Pardubický kraj, jakoby Chrudim tam. Jo, jo, jo. Takový ne, to já nechci, abyste to říkal přesně, oni vám pak udělají cyklostezku. Právě, ale my máme na kraji vesnice je prasečák, který, myslím, odradí spoustu takový lidí. Takový odpuzovák. Odpuzovák. A ono to ráno, občas, když je nějaký správný tlak, tak to zavané a to myslím, že by odpudilo všechny, to opravdu... No, nemyslete si, oni tyhle ty cyklostezkaři jsou odolní, oni mají helmy a jsou takový celý spocený. Jo, jo, jo. No, mají ty barevné oblečky, že jo? My jsme to zažili nedávno, si Ivankou zastavili pod chalupou a prohlíželi si nás jako v zoologický. Jo. Hala, hala, ona jde nahoru, jo, to. A pak on řekl, pojď, prohlídnem si ještě ze zhora. Nebo byli to, no, takže to je... Jste gazeli takový vzácný. No ne, tak já jsem si smýšlil jako hrok zase, že jo, půjdu zpátky do pavilonu. No, ale... Říká se tomu cyklostezka. No, to je něco, to uvidíte. No. To je místo, ke kterému pak, když přilnete, tak začne mít poměrně významnou roli. A to, já jsem se trošku chtěl zeptat, netušil jsem, že se k tomu dostaneme, ale vy jako chalupaříte ve smyslu, že jste jakoby nějak kutil, nebo... Protože já jsem si pořídil tohle stavení a kutil nejsem. A teď řeším, jak to vlastně prosím vás, řekněte mi, udělat. Vy máte podezření, že bych mohl být kutil? Já právě vůbec nevím. Já vám řeknu holou pravdu, jo. Ničím bych nechtěl být víc než kutile. Je to můj sen, jako od dětství, traumatický. Ale já jsem takovej ten vysmívaný kretén. Podívej, co to dělá. Nebo mě už v komunismu to bylo ještě důležitější. Jo, tam ta fundovanost chlapa se projevovala v tom, že já si to omítnu, dám si auto na špalky, udělám tomu generálku, rozhodil jsem spojku a já mezi nima úplnej demen. No. A tak jsem pak si koupil jeden tlumič, že ho vyměním. Jenom abych vyšel v monterkách v sobotu a dělal na ně čau, čau. Ale já jsem úplnej idiot s rukama. A mám na to ten příměr. Já se vždycky dívám na YouTube na návody, znáte to? Já se dívám na YouTube a tam vždycky hraje hudba a říkají it's very easy, it's only click and clack. Yes. A hraje hudba. A jenom bindáme a click and clack. A já jdu a ještě si hraju tu hudbu. It's very easy, it's only click, click, click. Kurvo, už to ta. Nejde mi to. Já si na všechno musím zvát řemeslníky, ale já u nich stojím, obdivuju je a oni vždycky říkají jako jim ručivým, uklidňujícím, terapeutickým hlasem, to byste zvládl sám taky. Jo. Ale já jsem totálně... Jak tak to mě uklidňuje, protože to mám úplně stejně, ale taky vidím, ale že vlastně člověk se dostane potom k těm lidem, jo? Že třeba teď na té vesnici, když... jdete do hospody nebo prostě na fotbal, tak tam potkáte fakt šikovní lidi, kteří vám rádi pomůžou. No jsou všichni šikovní. A vlastně se mi nikdo nesměje. Ne, mě se taky tohle mě překvapuje, až odejdete, ale... Asi, ale že oni fakt rádi pomůžou a jako ne, to mé neumětelství vlastně nikdo nekritizuje. Nebo oni vás berou jako handicapovaný, jo. No, to oni... A pečujou. Ne, to jo, to já mám taky, oni říkají, já ti to udělám, neboj se, a ještě šeptá něco tomu druhýmu. Udělej to a já tam, hej, ale budete hodný.
Ale kretének, no, ale to se nedá nic dělat. Já už jsem si na to zvyk, ale stejně občas to na mě přijde. Jo. Jo. A řeknu si, tohle dokážeš. Tohle dokážu, úplně se rozruším. No a já pak udělám tak strašné věci, že dlouho jsem dělal to, že jsem to zapíral. Dneska už jim to řeknu. Já jsem to celý rozbil, zničil. A všecko to zaplatím znova i ano, vám. Ano, ano. Toho se nebojte. A vy chcete tam dělat nějaký větší jako opravy. Jo? No to jo, ale tak na to si já netroufnu, ale třeba jenom jako třeba loňský léto jsem si pořídil slunečník takovej. No to už začínají. Jo, no právě. Padá, že jo. To je nepřítel povedený. Nějak to nešlo do země. Da nejde, nejde. Tak jsem našel pěkný takový palici. Jako to je platitek. Ono, silou. Ne jo. A tak jsem do toho ťuknul, ale nedošlo mi, že jsem koupil levnej slunečník, chtěl jsem ušetřit a že je plastovej. Takže já jsem ho vlastně celý jakoby tak rozbil. A dostal se takovou tu horečku o mladnic? Já když to rozbil, jsi to zničil. No, no, no. A teď je to nový, že? Ale vzpomněl jsem si, že všechno gafa spraví, to je taková ta lepenka, nevím, lepenka, jestli to znáte, no. Co se no, používá. To já mám velký kolo toho. No. Takže já jsem to slepil. Ten byl takovejhle, jakoby ten slunečník, ale celý léto jsme tam spolu strávili a jakoby kdo a tam přijel, tak se mi smál. Ale vlastně já jsem byl rád, že je funkční, že jsem ho nevyhodil a nějak stínil. No, ono s tou gafou, když děláte třeba kotle nebo topení, tak je jo, to jo, jo. A nebo když to děláte žvejkačkou díry, jako tak, ale uvidíte sám, ale tak... Ale protože právě, vy jste podle mě spokojený chalupář, tak mě zajímalo, jako jak k tomu dospět, tak... Nemusím se toho bát, že všechno nezvládnu sám. Takhle, to bych řekl. Všechno určitě nezvládnete. Jo, jo, jo. Můžete to i otočit. Je pár drobností, které se vám omylem povedou, ano. Ale nezvykejte si na to, že jste dobře. Podívejte, máte dost talentů, tak se necpěte ještě do dalších. Dobře. To zas nechte jiným lidem. Jo, jo. A já jsem tam třeba několikrát zažil, že já toho řemeslníka, já vůbec to nechápu, ne. Jak těma rukama, jak tam sáhne, tam je tma, že jo, a tam furt svítím. A říkám si, vpravo je ten drát, vlevo je to, takže teď jsem na tom drátku a teď chodu nahoru. Tady ruka. A on se tam ani nedívá, jo, tam se, no, tady je ta matka. A furt říkají ty věci, to je pravda. Oni mluví jazykem, který já nechápu. Ten já umím trochu. Nebo si chtějí povídat ještě. Já už jsem tak starý, že už to umím. No, že říkám, jak to vypadá s těma podběhama. Co to je? No, to jsem vám. To si ještě počkáte. Jancina! Děkuju. Ano. To si dám noce. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Edita Vojtková. Paní Edita Vojtková, žijící 15 let nebo kolik v Bolívii? 30. No, no vidíte, já vím, že na to nevypadám. No přesně. No jasně, já jsem tam vlastně odlítala, když jsem měla tři roky. Tři roky, ale mně to je sympatický, protože já tam mám sestru v Kolumbii, tak já všechny tyhle ty Češky, co žijou v Jižní Americe, považuji tak trošku za sestry. Koukám, že jste přišla v latinskoamerických barvách. Ano. Já jsem to vzala barevně tady. No, tak jak to tam má být. My tady nejsme zvyklí na tolik barev, ale v Jižní Americe to je základ, to je od těch indiánů ještě, že jo? Je to od těch indiánů, ale já mám takové věci, která sama navrhuji. A je to vlastně od známého... Ano, paní Edita je modní návrhářka, má salon a je v tom velmi úspěšná. A hlavně to je od známého, světově známého malíře. Mamany. To je od Mamányho. Od Mamányho? To neznáte? Ne, já jsem si říkal teď nedávno, co dělá Mamány. No. Pozdravuje. Jo. A mám v tom fígl docela, v tom mojem oblečení vlastně. Že jako když někam jdu, tak na fotkách vypadám tak, jako takto, v tomto obraze. Ano. A když to chci změnit na nějakou jinou,
Jo, jo, takže si, no, změníte vlastně i trošku vlastně charakter styl toho oblečení, že můžete na pohřeb i na svatbu v jedný suknu. Připravte mého bratra. Ale je to krásný. Jo, jo. No, ale tak vy kromě toho máte taky tady bratra, pana kolegu Vojtka. Ten tady sedí s náma. A právě proto se nebojím. No, protože mám tady staršího bráchu. Máte tady staršího bráchu. Takže my díky tomu, nebo většina zná ten váš poměrně tragický příběh s rodičema, o který jste brzo přišli. Ale vy jste vlastně, myslím, jestli jsem to dobře pochopil, zůstala v té Bolívii taky, protože to byl takový útěk před tím vším, co bylo tady, ne? Přesně tak, no. Před těma 30 lety vlastně to bylo jak kdyby takové pálení mostů, no. Pálení mozku. Ale vy jste tam... Ne mostu. Mostu. Mostu, ne mozku. No, máte španělský ko. A... Matko. No, já. Teda pachá moc toho dost. Já, pane Kraus, pro vás mám tady takový úplatek. Promiň, to se... Ano, knížku, to, kterou se... Říká, to se neříká úplatek. Říká jo. Pořád, jo. Děkuju moc krát. Den, kdy jsem se poznala. Ano. To je ten váš příběh? Ano, to je ten můj příběh, ale je to tak napsané nějak... Je to ten můj příběh, ale když ten čtenář to přečte, tak si vlastně uvědomí, že úplně všichni máme ten náš vlastní příběh. Ano, ale vy jste tam vlastně odjela s tím, že jste tam nejela na dlouho, vy jste tam jela jako na výlet se podívat do Bolívie a pak při návratu jste si řekla, že to zkusíte tam bejt, ne? A neznala jste tam nikoho? Neuměla jste španělsky? My jsme tam vlastně letěli 4 Češi. No. A já jsem to nějak v podvědomí asi věděla, že tam už zůstávám. Protože se vlastně prodávala můj byt, v kterém jsem bydlela, darovala jsem kočku psa. Aha. A vlastně jsme tam letěli na půl roku jenom, ale já jsem tam zůstala. No. Já jsem to asi tak nějak... Vy jste tam letěli na půl roku. My jsme tam letěli na půl roku, bylo nás 4,5, protože jsme tam letěli 4. Za kamarádčinou, mojí nejlepší kamarádkou, za její sestrou v té Bolívii. No a všichni se vrátili a já jsem tam zůstala. No ale vy jste tam zůstala teda, jak si po půl roce, no tak to jste uměla takový základy, ne? Dost malý, protože jsem vlastně byla v té české kolonii. No, v té české. Tak pořád jsme, jako když no, na mě někdo řekl ola, jako co to na mě říká. No pak i tam jste prožila teda dobrodružství, že jo, přímo v Bolívii. Určitě. A kdy jste našla ten moment, že jste zkusila vlastně dělat to oblečení a ty šaty a ty modely, což vám přineslo úspěch. Po kolika letech to bylo? Ne, to bylo hned. Jo. Právě proto já jsem tam vlastně odletěla i s tím mým šícím strojem. Jo, vy jste si vzala šicí stroj. Jste měla nějaký novější, lehčí. Novější, lehčí, to nebylo. Kdybyste letěla s původní singrovkou, tak byste musela to by asi letět vojenským letadlem. No, to ne, to už bylo novější, lehčí. Aha, takže to jste jako už měla v hlavě, že to by mohlo být. Už jsem to měla v hlavě, vlastně jsem tam přiletěla a už jsem tam... dávala ten můj obchod. Už jsem tam začala jako šít přímo. Aha. Tady máme nějaké ukázky. To jsou ukázky vašich modelů, ne? To je právě to, s čím jsem teďka začala. To je právě to, co jsem sepsala. A to je taky mamánek? Mamánek. Mamány. Jo, tady toto jsou z nějaký show prostě, kde máme vždycky každý rok nějaký recyklovaný věci nebo s nějakým tím námětem. Jako. Takže tam mám svatební šaty, to je to... Co dělám, jako to je to moje silné, jak se to může říkat, jakože o to se opravdu zajímám od začátku, svatební šaty. No to jsou teda ohromně pracní, jsem koukal. Jsou, no. Si představím, že se třeba za 2 roky rozvede a bylo to k ničemu. Tam vyšívají švadleny, no, že jo? No. No ale, prosím vás, tak ale v Bolívii se cítíte dobře, ne? Jo, mám to tam strašně ráda, zvykla jsem si. A jako takové, vždycky říkám, jako když někdo někde se přestěhuje, tak prostě si musí zvyknout na to prostředí, že je to úplně o něčem jiném, že to nemůže nějak pořád přirovnávat. Dávat nebo no, jako, chtít tam, aby to tam bylo jako tady. Dá, to nejde, to nebo, nejde. A co tam bylo nejtěžší na začátku? Nejtěžší pro mě byl ten jazyk teda. Dokonce i ta španělština. Vlastně jsem opravdu vůbec nic neuměla a tady hlavně na základní třídě mi říkali, že nejsem dobrá na jazyky. Aha. Jo, takže jsem si myslela, že si to v životě nenaučím. Ale právě proto jsem se nějak nesnažila, ještě ti Češi tam ještě byli. Ale potom vlastně jak odletěli, tak
ta potřeba tam byla. A teďka říkají, že mluvím líp než ten prezident minulý. Než ten minulý, ale ten byl známý blbou výslovností, ne? No jasně, protože on se cítil jako Američan, tak tam měl takový ten přízvuk. Jo, takový tohleto. Aha, jasně. No. Okay. Ale oni některý to mají taky, protože když jsou chvíli v Americe nebo v anglicky mluvící zemi, tak ne, že by to hráli, ale oni... On si to hrál. Tenhle to hrál, jo. No tak prezidenti v Latinské Americe, to je kapitola sama pro sebe. Je, no. to je. Já se vlastně o to ani nějak nezajímám, protože na to žádný vliv nemám, takže... No to chápu. No. Ne, ale tak já to znám jenom zprostředkovaně od té sestry. No. A mně to vždycky přijde ohromně dobrodružný. Některý ty věci, některý jsou méně dobrodružný, ty z hlediska těch poměrů v Latinské Americe. A oni se taky strašně lišejí ty země mezi sebou, že jo? Jo, určitě. A Bolívie má krásnou přírodu. Úplně nádhernou, to úplně zbožňuju a hlavně vždycky zdůrazním to, že tam vždycky vyjde to sluníčko. Jako tam máme pořád slunce. Jaro, léto, podzim, zima, prostě je tam to slunce. Večer se ochladí, někdy i jako mrzne, ale málo kdy. A když to tak je, tak to slunce tam pořád je, tak je to, no to dost velký vliv na tu, vlastně na tu náladu. 100%. Já tady, když zajde slunce, jak já zajdu taky, no. No to je hrozný. Tak to byste byl pořád venku tam. No, když jsou tyhle ty. A teplotně to je jak teda, že jenom někdy mrzne, ale jenom málo. To, vlastně tam máme ty 4 roční období. Najednou. Máte, jo. Taky určitě, ale najednou. Že vlastně na některých místech... Stech, jo, podle zeměpisní přesně šiště. Tak, že tam máme u nuly a někde tam máme 43. Možná jsou tam obrovský hory taky, že jo? Jsou taky, no, nějaký 4000 něco. No co byl takový problém třeba, co myslíte ty bolivijské ženy, co je úplně jiný než v Česku? Že oni to mají všechno rádi takové víc načančané teda. No. Načančané? Jako oblečení? Ano, jo. Ano. No. Ozdobný. No, to, jako. Na to jste se mě ptal. No to problémy i další věci případně. No. Potom takový zážitek, co jsem měla jako úplně na začátku, jak jsem začala šít pro ty ženy tam, tak tady vlastně jsem byla zvyklá, když se někomu něco líbilo, takže mi dal nějak něco navíc a tam spíš jako vždycky tu cenu nějak... Chtějí usmlouvat? Ano, to jako za tolik to stojí. No a to patří. Můžeš mi něco... Já jsem to nevěděla. No. Tak jsem říkala, ty brjo, jim se to nelíbí. Ne, tak ne, jako, ne, no, ne. A je to naopak. No já teďka taky smlouvám. No smlouvat se musí. No musí. Protože se to bere, že to je ta dohoda. Přesně tak. A že to patří ke standardu. Tak my na to nejsme tady moc zvyklí. No. A dokonce některý se uráže a říká, nesmlouvám. Ano. Jo? No ale třeba tak za tu dobu, co jste tam, jste musela poznat i muže. V čem jsou muži jiný? Ti muži jsou víc takový, jak se to může říct? Abych řekl falešně dvorný. To říkám po všech i vojitelech a těle takový. No. My jsme nedvorný, takový jako negalantní, ale je to upřímný. Jo. Je to pravda. Oni jsou maronami a tohle je to podvod všecko. No. Tady jsem je... tady se mi právě smáli, když jsem volala mi vída. Můj život. No. Jo? No. Je to tak? No, je to tak? No, tím jsem se nikdy nezapsala. No, tak je tam ten temperament, ta emoce. No, a oni říkají vždycky o mě, jako, že jsem taková chladnější, ale jsem upřímná. No, to je český. No, tam je prostě, no, jsme takový upřímní, jako, to je ta upřímná láska. Já tam jsem pro to chlapa, když jsem s ním, jasně, ale je to upřímné, není to takové taky nadčančané, no. No, ale tak oni mají ten projev, že jo, daleko emotivnější a ano, s hudbou a květiny a tak. Aha, je to tak. To k tomu patří. Ano. Nebo je to pro Čecha je to impozantní, pro Češku ještě impozantnější. No, a pak je tam sama s kytkama někde a on už zase hraje na kytaru jinde. Jo. No, tak já jsem to tak nějak nezažila, díky bohu. Ale je to tak, je to tak. No tak patří to k temperamentu, ano, ano. Jako takovýmu. No a teď jste vydala teda tuhle knížku a budete tady mít taky někdy přehlídku? Přehlídku? Jako svých modelů? No, už to nějak plánuju, snad jo. Ten příští přílet teda, že to nějak zvládnu. Jo. Nějakou tu modní. No tak stačí, když vezmete to oblečení sebou, ne? No. Polky tady máme. Jo. No, můžete si říct Honzovi, ten by mohl dělat pánský oblečení. No já jsem se právě... No ty jsou krásné. Já jsem se právě bála, já jsem si říkala, naštěstí nemám prstýnky, nějaké už trikové. Ne takhle, bo chtěl být líp oblečený než vy, ale že? Tomu nevyšlo. Jako. Nevyšlo, že? Ne. Ale, no tak barevnost třeba, ta latinskoamerická je tady vždycky zážitek. No. Protože tady nemáme
ve zvyku mít tak barevný oblečení. Stoprocentně. Stoprocentně, no, já se právě snažím tím, co teďka dělám vlastně, vytáhnout to z toho suveníru, protože vlastně se to tady převáželo jenom na nějakých obrázcích, ano. talířcích, hrníčcích, abych to dala na šaty a docela to má dost velký úspěch. No, to věřím. Mm-hmm. No, tak to bude problém, tak vezmete ty šaty, tady modelky seženeme, já s tím vám když tak pomůžu a... Můžete tady udělat přehlídku, takovou tak jo, první bolívejskou. Bolívejskou. No to tady asi nebylo ještě. Ono tady zas moc lidí, nebo tam moc Čechů nebude Bolívej. Není nás tam moc. A hlavně, když jsme měli nějakou schůzku, bylo nás tam asi nějakých 30 Čechů. Ale jenom 3 jsme mluvili česky. Česky. Mm-hmm. A to byly jaký děti a takový, ne? No, to byli ti staří Češi ještě, jak emigrovali no, nějak po té druhé světové válce. No a jak často jezdíte do Česka? Vy jste se mě řadu let nechtěla, že jo? Nebo no, nemohla. Určitě. Pořád jsem tam sama ze sebou nějak bojovala a hlavně jsem si chtěla něčeho dosáhnout, abych se vlastně vrátila s pocitem, že jsem tam něco dokázala. Satisfakt. A nějak se to nedařilo. Takže jsem tam dlouho... Takhle já to měl, já jsem nechtěl takhle domů se vracet vždycky. No. Hlavně ze školy teda. No, to se mi stávalo taky. No, takže se vám nechtělo, no a pak ale... Určitě když... chtělo, ale neměla jsem na to... určitě, protože se mi tam stalo vlastně spoustu věcí, takže jsem se vracet jako s tím nějak nechtěla. No a bylo to i těžké se nějak nějak komunikovat vlastně několik let. To byly ještě ty telefony. No to máte pravdu. No na to vytáčení. Jo, to člověk zapomněl. To mělo 150 úplně. Čísel prostě a když se člověk spletl, tak tam stál 3 hodiny třeba a vzadu už fronta, tak... Jo, to máte pravdu. No. Já jsem úplně zapomněl, že vlastně to bylo o něčem jiným před pár lety. To bylo úplně... Já si vzpomínám na to první volání, jako to skejpové, že jsme se mohli podívat, tak jsem se úplně na to malovala. Tak to jsem se třásla, kdyby byla před obrazem. Že budete vidět. No, jasně, jako, že někoho tam uvidím. Jako, to je fakt, jako, to je síla, co jsme to všechno, jako ten vývoj nějak prožili. No, ten to vzal šupem. No a dobře, a tak vy tam bydlíte v nějakém domě? Já tam bydlím v 15. patře, jako na nějakém sídlišti, se to může říkat. No, v bytě, normálně. V bytě. No a jak funguje třeba tohle? To je v pořádku? Jo, je to úplně normální. Super normální, protože oni tam teďka hodně lpí na tom, aby jsme tam měli všechno, jako normální dům má. Třeba, že tam máme bazén, že tam máme saunu, že tam máme v některými... Já to tam nemám, ale... My máme hodně nenormální domů zjištění. No, ale promiňte. No. Chápu. Čili jako... Chápu, co jsem to řekla. Jo. Ale že aby to pohodlí tam prostě bylo. Ten pohodlí a komfort, jo? No to je krásný. No je to super, opravdu je to super. A vy bydlíte kde? Někde u hlavního města? Teďka bydlím Santa Cruz, to je to někdy nejvíc jak se to říká? Nejrozlehlejší. Ano, děkuji. Prosím, já tohle dělám zdarma. Já právě proto ten úplatek. No, počkej, tady se když tak napíte. Jo, tohle je moje, to, co je na tom synatácku. Mohla bych to ještě nějak očistit na chvilku. Já to očistila ještě na chvilku. No, ťukněte si. Ťuknu. A teď vás to vyčistí. Jasně. Právě v Bolívii, tam, že ty kameny jsou často z Jižní Ameriky, tyhle ty všechny, že tady my bohužel taky nemáme ty náleziště. Myslíte, že tady není achat? No jsou takový menší, ale v Čechách taky jsou, ale musíte hledat. Já myslím, že jsou hlavně u Pardubic. Jo. Ale musíte vylít z baráku a podívat se pořádně. Dobře. Abyste tam nešlapal po achátech jako slepej. No promiňte, ale ne tak, protože i když Kolumbie je kousek vedle, tak já od sestry mám takovou hrubou představu, jak žije to, ale tak mě zajímá, jak se liší Bolívie od Kolumbie. No, to nevím, protože Kolumbie neznám, ale určitě tam... No, bude to podobný. No, určitě, určitě. Rozdíl bude. Určitě, má to asi nějaké stejné to počasí. A taky, že mluvíte španělsky, to je taky stejný. Aha, to je ta Latinská Amerika, no. No, tak tam někde mluví portugalsky, že jo? Jo, je Brazílii to tak. Já jsem chtěl dát najevo, co všechno vím. Ale je to...
A co já nevím. Že mluvíte nějakým volem, je tam vlastně portugalsky a ta portugalština se, podobá té španělštině. Já vím, no. No, ale tak teďko už jste sem začala jezdit, máte pocit uspokojení z toho, že to mělo smysl, ne? Určitě. No a tak byste tady měla trošku tu Bolívii spojit s tím českým prostřednictvím. To máte tady bratra úspěšného, ten s tím může pomoct. No. Proč? Nebo nemá nějaký pestlý oblečení dneska na sobě? Vypadá jako chlap z takového nenormálního baráku. Jste uměla dát něco pestlýho taky? No to jsem si říkala potom. No. Tady přijel nějaké košily. Jsem říkala aspoň ten šáteček do toho. Tak příště, jo. Tak příště. Příště určitě. Dobře, tak se budeme těšit a držíme vám palce. Děkuji moc. Edita Vojtková. Prosím, tady máte paní Edito, jo. Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Petr Tejml a Josef Maršálek. Josefa Maršálka asi jste viděli nedávno tančit, pokud ne tančit, tak předtím péct a tak dále. A tady to je Petr Tejml, jeho partner. A tady jste přinesli jídlo, koukám. Myslel jsem, že to takhle nazvete. No. Co to je za papu? Možná tady kolegyně z Jižní Ameriky prostě má zkušenosti větší než my. Jo. Mm. Je to něco latinskýho. Co pak to je? Ukážeme, no. Použijete mi. Tak, tady jste takhle to přidržíte trošku. Takovouhle jsem měl bugárnu, když jsem byl malý. A tam jsem jezdil po sněhu. Bylo asi takhle velký, nebylo jenom 18 tehdy. Jo, takhle, to je papu nedodělaný ještě. Jo, ale já vám tady, pánové, nalivu, já to musím vysvětlit, no. Pan Tejml má těch morčat 150, že jo? To je takový hrubý odhad. Hrubý odhad, ale já jsem dnes to kvůli vám spočítal. Prosím vás, a k jakému číslu jste se... Jste asi jediný člověk, kvůli kterému jsem je počítal. To jste ale hodné. To nepočítal ani kvůli mně. Já jsem vždycky dostával jenom hrubý odhad. Tak. Pardon, jenom cvičně znáte zpěváka 3x7? 21. Promiňte, tak jste to spočítal? Já jsem si říkal, že vám musím něco přinést, protože já jsem doma úplně spanikařil, jaký morče jsem... Počkejte, tady přišla kolegyně. Co se děje zase? Já potřebuji dát nic. Problémy s panem Maršálkem. Už jsem hezký? Tak jo. On zatím nemluvil, tak já nevím, jak jste to zjistila, že to nefunguje. Ale stačí, když dýchám. Jo, to je pravda. Nebo vás neslyšeli dýchat. Když se pojďte, jestli není mrtvé a dělej, že mu děláš mikrofon. Tak promiňte, já jsem dneska u těch klecí stál a úplně jsem spanikařil, co sem vezmu, protože vy jste zvykli, že vám sem lidi nosí dárky. To, a já jsem si... Promiňte, on není můj. Já jsem si říkal blekýček. A já jsem si řekl, já jsem vemu nějakého svého nejlepšího šampiona, vy se ho budete chtít nechat. Já po někdo jako pes. Pepa mi řekl, ať vemu nějakého ořecha, jenomže ty tam doma nemáme. Nemáte. No takhle, my jsme měli, ty jsou prodaný. Počkejte, kolik jich teda máte? Takže jsem si říkal, že vám donesu tu informaci. Ona se jmenuje informace? Ani se neptejte, jak se jmenuje. Jak se, to je holčička? No a jmenuje si, představte se, syna. Syna se jmenuje? Ne, syna. No ono, když řeknete anglicky syna, tak je to syna. Je to syna. Ona se jmenuje syna.
Syna. Syna. Honzo. No. To je karma. To je sranda, co? Takže jsem spočítal. Malý, velký, hezký, škaredý, hodný, zlý. 140. 140. Hmm. 10 nevíte, kde jsou. Ono to nemá úplně smysl počítat, že jo? Protože příští týden jich 10 odjíždí do Anglie a to si sem tam něco koupíte. Oficiálně něco na tajňáka, něco se narodí, něco uhyne. Já to nepočítám. Já jsem si teď představil, že takhle mluvíte o dětech. No ne, ale my si tady ukážeme, jak to vypadá, těch 150. My tam máme tu fotku máme tam od vás, no, jak tam máte ty morčata, to je něco neuvěřitelného. Prosím vás, a to jsem se chtěl zeptat pana Maršáka, jak je to, když tam pečete a takový, jak je to hygienicky tohleto? Jo, jako vy si myslíte, že sdílíme všichni jednu jedinou místnost. Ne, tady to. No tak já přesně nepeču. Takhle. Je to obráceně. Je to vzhůru nohama. Máte to vzhůru nohama, no. Biologové. Stačí obrátit obrazovku. Už to obrátili, ne? Ne. Ne, neobrátili, ale ta voda nahoru neteče, chlapče. Otočte nám tu fotku. No. No tak já otočím tu televizi. No. To jsou inteligentní morčátka, to mají jako slámky, to normálně vyzunknou. Jo, to jim tam samokape, jo. Nebo oni si tam dojdou. Oni si tam dojdou. No ale tak morče, hrozně dětí chce morče, že jo? Dokonce, I dospělých. Mm. No a někdy přijdete do té domácnosti a hned ve dveřích si říkáte, ty mají morče. Tak u nás hned ve dveřích si říkají, ty mají želvy. Vy máte ty velký želvy, že jo? My žijeme v té sdílené domácnosti s těma želvama, ty morčata mají svoji. A ty želvy jsou obrovský, ale... Jsou obrovský. A ty žijou s váma jako rovnocenný partneři tam. No ne, ale tak když mi tam mazíte, pečete, smažíte do toho... Já vím, že to samozřejmě se tam takhle nepro... Ale stejně tak, jestli to není nějaký problém, znáte to, jak jsou ty předpisy, všechno je přísně. No jo, tak já prosím vás, u nás doma nic nevyrábím, to je všechno jenom pro rodinu, jo. Pro známý a těm to nevadí. A morčata, ty mají vlastní pětihvězdičkový hotel za stěnou našeho... Za stěnou naší kuchyně, našeho obyváku. No, prosím vás, co jste říkal tady úspěchu? No, bylo to skvělý, no. Bylo to takový období hladu. To jste možná takový... Po mně, já znám celoroční vystance, jo. Takhle, já občas tančím hlady. Jo. A to jsou výkony. U nás se to vrátilo do takové té běžné podoby, než se Pepa přistěhoval, že... Tady je pan Maršálek, tady je Ivanka, ona je taky tamhle ještě, no. Ona se nemává, přišla podívat totiž. Oni spolu... Za mnou sem nechodí, no. Šla za vámi. Já si toho samozřejmě považuju. Taky já jsem rád, že to skončilo, ta sparchatělá soutěž. Jo. Taky jsem mám chtěl, jaký tady říct dneska, jaký tady máte krásný publikum. Krásný publikum. Krásný publikum máte krásný, dneska. No. Ale počkejte, to byl úspěch, že jo, ohromnej. Ohromnej. A on výborně tančí. Výborně. A právě jak nebyl... Já jsem rád, že to konečně někdo říká. No je to tak. Jako nahlas. Ne, oni některý před národem. Národ byl pro, víceméně. Národ byl pro. To je jenom některý takový jako zapšklíci se... Já říkám, že je to takových 10 nebo možná 20 tet a strýců z České republiky. A jak to říkal pan Verich, jich není moc, ale oni jsou... strategicky rozmístění, takže to vypadá, že jich je hodně. Ano, přesně tak. Je to tak. A pak je druhá věc. Jejich trauma házejí na vás. Mimo jiné trauma. No, oni mají trauma a házejí ho na vás. No. Hmm. Ale ne, tak to byl úspěch, ale vy jste teda kvůli tomu hladověl trošku. Já jsem kvůli tomu trošku hladověl. Tak vy jste asi rozmazlanej, ne? Nejsem. Ne. Nejste? Vůbec. Já s ním prakticky cokoliv. No to já taky, ale musí to být. Ale no a právě. Jako za ty věci nežeruješ. A ono nebylo. On se v srpnu přesunul do Prahy. Aha. Takže v lednici už pak byla zase jenom zelenina pro morčata a světlo. Prosím vás, to říkáte mně? Já říkám, my máme s Ivankou lednici připravenou na prodej, kdykoliv. Zítra může jít. Já jsem tam s ní. Chcete lednici? Máme čistou, prázdnou, vymytou. Já jsem tam s ní ty muka sdílel. Já jsem to s ní sdílel a říkám, já jsem si tenhle týden připadal doma jak Kraus.
Jedl jsem kupovaný knedlík. A ona mi řekla... Moje přítel. A Jeníček, ten ho má rád. A já říkám, prosím vás, jak ho může mít rád? To je něco strašného, tam dáte na to omáčku, ono se z toho stane nějaká hmota. Jo, tak pozor. S tím on problém nemá. Já... Nemá, ne. Ona mě vidí, jak hrozně, já... jak honím starou patku chleba. Říká, on si hraje. Ona dodala, já omáčky nevařím. Ne. On to má rád s vejcem. No, no. Takže to jsem rád, že jste zažil něco podobného, ale vy máte to jenom jako dočasný období. Já jsem si způsobem ve Stardance nepřetržit. Jo, jo. No. Takže už se to zlepšilo. Vy už jste aklimatizovaný. Já už jsem aklimatizovaný, jo. A já taky to mám, že já když jedu domů, tak dostanu hlad. Jo. Takže se na to chystám, abych si sebou něco vzal. No ale já bych měl vysvětlit, vy jste odborník vlastně, vy jste na tohleto vystudovaný, vy jste inženýr a profesor, že jo? A profesor ne. Ne, doktor. No, doktor. Doktor, inženýr, doktor filozofie, inženýr přes Borčata. Uh-huh. Čili to u vás je to svým způsobem vědecká práce. U mě je to vlastně koníček zaměstnáním. Koníček zaměstnáním. A vy jste odchoval nějaký fialový morče, se mě nečet. Já jsem vyšlechtil fialovou barvu. A morčát. Je to povolený. Je to povolený, no. Dokonce od tohoto roku už je to i uznaný ve standardu. Je to ve standardu? Všim jste si to od... Jo. Jsem rád, abych to nedělal zbytečně. Já jinak říkám ve standardu, ale v televizi. Ve standardu. Standardu? No. Takže tak, no. Počkejte, a teďko, co je tohleto? Tenhle syna, co je to za? Tato syna. To je samice, která je poměrně úspěšná. Je, vypadá velmi tak jako sebevědomě. Tohle to je zvíře. Tohle je zvíře, kvůli který jsem nebyl jednou jedinkrát na Stardance. Aha. Hned se to řešilo, kde jsem. Tak jsem s ní byl v Belgii na evropské výstavě, kde teda... A ona má takovej sebevědomej a třeba po mně se ještě neotočila. Ona kouká jenom do lidí. Jo, asi čeká porotu. No, asi. Jde porotná. Ona má ráda publikum. Ona vyhraje a jde domů. No, ona má ráda publikum. Prosím vás, můžete mi stručně jako lajkovi vysvětlit to hodnocení morčete? Určitě. Jakože se řekne hlavinka pěkná, nebo jak? Důležitý u těch výstavních morčat je, aby měli krátký nos. Krátký, tak tam já bych byl prdělý. No. Takže tam nejdu. Nicméně jsou důležitý uši. Ty musí být co největší. Co největší. Jo. No tam bych snad mohl. No to je jedno. Tam bychom to zachránili. No a celkově se posuzuje ten exteriér toho zvířete. No ale exteriér co? Kompaktní, jako? Zavalitý, krátký. No dobře, a jako kontaktní zavalitý nebo kompaktní zavalitý. Tak vidíte, krátká hlava. No to vidím, no. Obrovský uši. Uši jsou velmi, tak já to nejsem schopný porovnat, musel vidět jiný morče. Já tady mám ještě jedno. To mám větší uši. To je na tom hůř, to je na tom hůř. No, tak toho mrzáka ani ukazovat nebudeme. To je jenom tak na mazlíka, tohle je takový to výstav. Tohle je ten na prodej pod rukou. My rozlišujeme jako výstavní dochovu, jenom na mazlíka, na prodej. Vořech takový na prodej a takhle. Ještě se to nedělá u lidí. No, no to by bylo blbý. Kdyby tam platilo to s tím krátkým čumákem, tak jsem vořech na prodej. No a teďko teda se zavalí ty a takový. Tak, no a otočí se třeba to morče? Jako při té výstavě? Když ho zvednu, tak jo. Jo, ona udělala, že ne. A nemá, ona nemá milej kukuč. No, tak nevím. Nemá, ne. Když ji posuzujete moc dlouho, na to není zvyklá. Ne, ona dělá, kdyby byla podrážděná. No. Seš televizi, ty, tak jako, co děláš? Ona vidí konkurenci. A hned nejde. Ale co to má za radost člověk, když má doma takovýhle zvíře, který... A teď jich tam máte 140. No 140. A oni taky na vás koukají, že jo, každý den. To vypadá, že vás jednou nepřepadnou. Ne. Já myslím, že oni jsou šťastní, že u nás žijou. Mají se tam dobře. No to o tom nepochybuji. Tam se vám líbilo. Ne, to o tom nepochybuji. No, mě už tam... Jídlo. Já bych tam to s dlouhým čumáčkem spokojený. Co ty morčata dělají? Dobrý jídlo, spánek,
A pak teda po ní vyžaduju, aby měli sex, aby se množili, že? To vyžadujete no, od něj. To. A jako to přijete večer a zažvete sex a zhasnete? Takže oni se tam mají dobře, tam by se vám líbilo. No ale pozor, no. Oni je někde jedí taky morčata. No to právě v Jižní Americe. No, tam to jedí. No. Jo. No. Čili vy občas si na neděli uděláte morče? Ne, já jsem vegetariánka. Vy jste naštěstí. Já už jsem měl strach, že ho budu muset tady trošku... Já teď uvažuju, že bych byl taky vegetarián, protože tam má tak nepříjemný kukuč. Tak já vydám ale... to druhý. Oni to jsou někde bude... považovaný za delikatesu, ale... No v Jižní Americe. Jo. No. No. Já vám ukážu teď něco speciálního. To jsem přinesl. A co vy tomu říkáte? Jenom kvůli vám. No pro mě je to úplně nový svět. Já samozřejmě jsem ze zemědělské rodiny a u nás všechno, co jsme... Tradiční zemědělství. Absolutně tradiční a všechno, co jsme doma vychovali, jsme snědli. Tradičně. Tomu rozumím. Akorát tím, jak jsme z malé vesnice, tak to bylo rozdělené tak, že každý týden zabíjelo prasátko se v jiný chalupě a polovina se vždycky rozdala do ostatních chalup a tím pádem jsme měli zajištěný čerstvý příjem třeba vepřovýho, jednou za čas hovězího masa, děda měl králíku milion. Počkejte, ale tak promiňte, no když, když jsem ho zachránil z té Moravy, jak se ty priority změnily. Ne, počkejte, vy jste ho zachránil z Moravy, ale já myslím, že by bylo nepatřičný, aby pan maršálek rychle neprolít jenom takovou tu svoji základní kariéru, to považuji za nezbytný, protože ono to pro některý mladý bude povzbudivý. Tak vy jste byl z takovýhle rodiny, šel jste do Prahy, někdy v 90. Šel jsem do Prahy, v 90. to jsem chodil s kačenou po dvoře, až když bylo 2001, tak jsem 2001 jste šel do Prahy. Desátka chodil s kačenou po dvoře? No znakou menší, no. Ten jsem říkal, že jsem zemlíděl. Jsem vzpomínal, s jakou kačenou jsem chodil já. Tak promiňte, tak. Odešel jsem do Prahy, to mi bylo nějakých 20, 21 let a když mi bylo 25, tak jsem se nastěhoval do Anglie. No na 6 týdnů. Jste tam jel na brigádu? Ne? Šel jsem tam na brigádu na 6 týdnů a vrátil jsem se po 14 letech z Indie. Po 14 letech z Indie. Tak. Ale teďko si projdeme rychle tu Anglii. Tak. Tam jste byl na té brigádě, tam jste se dostal... Pětivězdičkový hotel v Bátu, to byl takový nějaký jihozápad, Somerset. To bylo moc hezký, tam jsem pracoval vlastně necelý 2 roky a po 2 letech jsem šel na brigádu zase do Londýna. A v rámci ty brigády jsem si prošel různá stanoviska. No, mám jako recitovat. Přijdete Buckingham. No, prosím, Buckinghamský palác, já vím, že na to čekáte. No, čeká. Buckinghamský palác, House of Lords a v parlamentu. Galerie Tate Modern a potom jsem se tam po Vánocích vrátil pracovat pro Harrods. Pro Harrods? Tam jste byl nějakou dobu, tam jste měl být dokonce úplným šéfem, ne? No, že a když mě chtěli vlastně nabídnout to povýšení, respektive ho nabídli, tak já jsem jim řekl, že děkuji, že to bylo od nich moc krásný, ale že já se stěhuju do Indie. Do Indie. Tam jste jel do Indie, tam jste byl jak dlouho? A tam jsem byl 2 roky. 2 roky. A z Indie jsem se vrátil zpátky sem do Čech, do Prahy. Do Čech a teďko jste tam v té vaší vesničce. No a teďka už je to naše vesnička, ale to byla jeho vesnička. To byla jeho vesnička a teď už je to naše vesnička. A je to jeho česká vesnička. Je to krásná jeho česká vesnička, Dubné. Dubné. Já jsem viděl na webu, tam to je krásný, že to tam krásně. Je to krásně, no. Je to krásný. No. Hmm. Tam by chtěl úplně každý žít. Ano, já vím, ne, to je krásný. Česko je krásný. No, nádherný je. Tak to jsem chtěl jenom, aby jsme to prošli a teď můžeme tady k těm. Já už mám skoro plnou ruku bobků tady. Já ho budu radši takhle držet, aby se jako já nevím, co ode mě chcete, ale já tady s bobkama nepracuju, nie. Jenom s bobama. No jenom s bobama, kleplama. No. Tak co je na něm zvláštního? Tak ten má úplně náměsíčný výraz, tenhle. Ten kouká dokonce nahoru, to vypadá, že mu je blbě trochu. No. Uši má malý, ale. Uši má malý, ale ty oči. Co? Ty oči, jaký jsou? No ty oči má červený, no. Vypadá to, že má ječný zrno nebo něco. No ale to je... Zánět. To je divný, že jo, protože červený oči mají zvířata, který mají albinotismus a ztrácí pigment. No. Takže všechny zvířata s červenýma očima jsou bílí. Ano, to je pravda. Světlý. Většinou. No. A tady to je taková speciální mutace. Že je černý. To je morčat, je černý, má pigment a ztráta červený pigmentu je jenom v takhle. Tom oku. Vidí. Takže to vidí. Je, ano, vidí. Vidí vás. Teď jo, se na vás poprvé. Dokonce dívá. No. A no, onako, moje to je tak... taková moje specialitka. Místo těch fialových, teď jsem přesedlal trošku. Jo, že děláte černý, červeno-očatý. A... Ta barva se jmenuje Devil jako ďábel. Jako tak, no. Že to je ďábelský morče. Tak to je... tady projít takhle. Počkejte, já vám tady uhnu s vodama.
Když já mám trošku obavu, že tenhle jste není jako zvyklý právě na to publikum, tady že by opravdu padne, jako tak... šel. Tak tady kolega... Cina. No, hned osmá, ne, no. Jo, on hapal, no tak hoďte no. tam. Ne, tak ne, já bych chtěl vidět v pohybu. V pohybu, to oni moc pohybu nedělají, ty morčata. Zase, co vás na nich teda baví, tak oni takhle jsou... Já mám právě rád ty klidný zvířata. Já, to není klidný, to je takový nasraný zvíře, který se nehají. My i v akváriu máme ryby, které tam jenom tak levitujou. Máte rád zvířata, který se chovají, jako kdyby nebyly. Ty želvy taky, oni toho moc nenamluví, jsou taky klidní. No ne, ale tohle oni mají... Jako, co se podíváte, řeknete si, to je válka, nebo co se děje? Co to je za víra? Jako, není to jako pohoda, že bych si ráno řekl morčátko, moje milí. Naprosto spokojený. Jo. No, to já poznám, tu povahu je. Ale vy se jmenujete odmala, že jo? Jenom úplně odmala. A co jste tomu říkal, když jste zjistil, že partner má takový... No já jsem to vůbec netušil. No to já jsem, vůbec jsem to netušil, co tam na mě bude čekat při první návštěvě. No. Takže jsme prošli budoucí brankou, vyškrabali jsme se po budoucích schodech do budoucího patra a všude byly kopičky. Tam byla hromádka písku, kamení, hlíny, štěrku, hnoje. Protože to okolí... To byl rozestavený barák. To bylo ještě nedokončený. Jo. Ale sotva jsme takhle zašli za roh, už jsem viděl bazén. A jsem řekl, bazén. Vypadá to jako normální dům. To jsem taky nevěděl, že tam bude. Bazén dobrý. A potom jsem samozřejmě objevil to království, tu obrovskou místnost, kde to pištělo a kde to se to radovalo. Oni vydávají vzruky, oni tady jsou jenom trošku zastrašeni takový něčím. Někým. Proto měli horší víra. No. Vy máte hlad možná teď. Já ne. Měl jste večeři. Ne. Oni mají něco vyčítavého v pohledu, takže já mám z nich takový provinilý pocit. Ale prosím vás, když jich máte 150, tak to se krmí kolikrát denně? Jednou. Dlouho. Máte podobný. Dlouho. Máme podobný cykly. Já dokonce si možná koupím tu flasku v posteli. Budu dudat kakao. No ne, tak oni ale vydávají zvuky v noci taky? Ne, ty spí v noci. To oni jsou aktivní přes den a to krmení je na, nevím, 2 hodinky denně. No. 2 hodiny chodíte krmit, jo? Krmím, no. Každý den. Ty mají pravidelně tu stravu opravdu jako... To ještě, když hladovej krmíte, to je úplná mučí. Mají se lépe než já. Nejdřív se nakrmí zvířata, pak až to všechno ostatní. To je pravda. A taky jsou dost jako patřičně časově založení. Takže když jdete třeba krmit o hodinu později, tak už jako jsou tak jako pomalejší v tom vyjadřování zvuku. A když přijedete třeba v 11 hodin v noci z nějakého natáčení třeba, tak to už se s vámi ani nebaví. Hmm. To už ani nepískne. Já bych jim přál můj život, hajzlu. Proto jsem vám říkal, v příštím životě morče. No, ale to bych musel být morče u Tejmla, jinak je to jako ztracenka zpívat. Měl byste se dobře, a když už byste pak nebyl k chovu, tak já pak tyhle morčata prodávám na Mazlíka, vybral bych vám nějakou osamělou paničku, 40, 50. A už mě drápnul, za to si tě upeč. Ta by si vás začkala. No ne, děti to mají hrozně rádi, morčata. A jim je nerad prodávám. Ale oni pak se o ně někdy nechtějí starat. Vím, že rodiče se pak starají o morče a nadávají. Pak je morče nemocný, tak se starají rodiče, že jo? Takže vy to nerad prodáváte dětem, jo? Nerad. A kolik je u nás takových specialistů na morčata? Hodně, teď to chová kde kdo. Jo. A ono to má i nějakou světovou organizaci? Má to světovou organizaci. A vy byste mohl mít jako takový morčecí speciality? No takhle, v Evropě je to samozřejmě zakázáno jíst. Oni jsou v Evropě chráněni? No, jasně, to není užitkové zvíře. Jsou to hospodářský zvířata, jsou to zajímavý zvířata. To jsou zajímavá zvířata. To jíst nesmíte, zvířata. Jako můžete, ale nesmíte. Jo. No, nesmí se o tom nikdo dozvědět. No, takhle, no. Ale tady je všechno chráněné. No. Krtek, kuna, morče. Cukráři. Cukráři. No, herci, všechno chráněné. Já tady už není co jíst. No. Jenom ty knedlíky. Jenom ty knedlíky, A abyste si ty knedlíky mohl doma udělat, tak i já
jsem vám donesl dárek. Prosím vás, sopa to je. Prosím vás. Aspoň někdo z té rodiny. Tak když jsem tady byl poprvé, tak jsem vám donesl knihu. Ano. Abyste si z ní mohl vařit. Ano, to není pro mě úplně ideální dárek, ale vím o ní, vím, kde je a přijde den, kdy řeknu, a tady mám tu knihu od pana maršálka. Když jsem přišel po druhý, tak jsem vám donesl lepší knihu. Ano, je vedle tý první. A tohle budete milovat. Tohle maršálkovo. Tohle budete milovat. Věřte mi, to oceníte. Všichni to ocení. Všichni to ocení. A mám tady ještě jeden pro mého drahého kolegu, kde máme. Míša. Protože ten po každé ode mě taky něco dostane, jako vy. Jako já, taky tentokrát. On dostává někdy lepší věci, než já. No to je krásný. To je krásný a v tom Ivanka může hnízt i těsto. Ne? Mimo jiné v tom může hnízt i těsto. Ale to není jen tak lidé. Koneč. Máš to u mě. To není jen tak lidé, jaká mísa. Ne, je krásná. Tuhletu mísu ještě nikdo nemá. Jo, tady je maršálkovo. Tuhletu mísu ještě nikdo nemá. A teď pozor, v té jsme natočili 20 dílů úspěšné řady Buchty po ránu s Tereskou Bebarovou. No, a je to sběratelský kousek. A já jsem si říkal, že vám se to bude líbit, že to oceníte. Ne, je to krásný. Kdybyste ji nechtěli, tak já si ji rád vezmu zpátky. Že bych ji daroval zase někomu jinému, kdo to ocení víc. Tak jsem si to představoval. Naopak, to se musí dát na takovýto místo, aby to bylo vidět ale nenápadně, abyste vyvolal tu otázku, co to je. Tak to je od maršálka. A tvářit se důležitě. A mi řekl, to je hezká miska, říct, ne, to není miska. Víš, co to je? To je Mason Gash. A podívej se tady dole, to je anglický. A víš, co se v tom dělalo a tak dále a tak dále. To návštěva brzy odejde a máte pokoj. Děkuju moc krát. Rádo se děje. Je to úžasný, hlavně ať se mi to nerozbije. No tak Ivanka to hodí domů, no. Jsem rád, že přišla, protože na tyhle ty dárky je potřeba, aby to někdo... Ježišme, já teď se o to začnu bát. No, ale... A vy si takhle vystavujete věci, co dostanete? Ne, nevystavuju. Taky... Ale dostáváte jich hodně. Dostávám jich hodně a mám jich plnou stodou. Že se to jako... Mě to teď připomnělo, Pepa, když tu byl poprvé, tak dostal od vás tu loutku vaši. Ano, tu dávám vždycky. No. I vy ji dostanete. Ale má daleko veselější výraz na všechny vaše mončáky. A já mu povídám cestou zpátky, kterýmu dítěti dáme. Komu ji dáme? Tu loutku. Tu loutku. A já... A on říká, no ty jsi se snad zbláznil, kolik lidí v České republice tu loutku doma má. Týden tichá domácnost. Tak jsem si říkal, a tudy cesta nevede. Tak jsem vás uložil, ale jako moc hezky. Jo, to zní dobře takhle. Včera jsme uložili otce. Koupili jsme na Olšanech krásný místo. A nedávno jsem i na vás narazil. Já jsem vás uložil mezi samý zlato a drahý kameny. Prostě to, co, co ty morčata vyhrávají na těch výstavách, tak já to balím do tisku a dávám to do krabice a takhle do šatny. Aha, a tuhle jsem hledal nějakou cenu do nějakého článku, jsem potřeboval nějakou konkrétní ten pohárek najít. Vytáhnu tu bednu, tam bylo něco dlouhého, zabaleného v těch novinách. Tam byl chudák Honzík. Vypadalo to skoro jako lovečák. Tam ty drátky. Takovej s dlouhým čumákem. U toho salám. U toho přilepená nějaká kulatá věc. Tehdy se by stalo, když jsem vás zbalil, tak jsem vám nějakým způsobem ulomil hlavičku. Tak jsem vy jste si nachystal nádherný historky, se. To ani nevím. To je nějaký šťastný, jak se rozářil hlavičku a úplně se rozářil. Morčátka, jo, a krauzíka. Ale to jste udělal v Saxáně. Taky jste lámal hlavičky. Já vím. To je karma. Nicméně, je to čestné místo, ležíte tam jako faraon. Hele, mě ta vaše zkazka vůbec nebaví. A nechtěl bych to vidět. A vůbec, co mě dáváte tady mezi nějaký morčecí tyhlety? Já mám mít svoje šuple.
Po dnešku už asi ano. Jestli dostaneme oba, on už tu byl dvakrát. No u vás to si to rozmyslí. Petr Tejbl, Josef Maršálek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na stanou buď tady v divadle Bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.